Vážení diváci, rozhodli jsme se, že v této celosvětově smutné době... Pardon, paní Bubilková, než to zapomenu, to jste slyšela, že ti odborníci, kteří vyzvedli z mořského dna ruskou ponorku Kursk, se přemístili k nám i s technikou? Jo, a co budou u nás dělat? Budou vyzvedávat Zemanovi hlavu, aby konečně měl rovně... Diváci, rozhodli jsme se, že v této celosvětově smutné době budeme pro vás na naší politické scéně vyhledávat radostné informace. Ano, tohle není radostný, ano. Hned s tím začnem, protože v Národním divadle stáhli z repertoáru Prodanou nevěstu. A proč? Nemají obsazení. Vašek je na Hradě a Kecal sedí na ministerstvu školství. No ale to je fakt, ten Eduard Zeman, ministr školství, ten toho nasliboval, no, co? Před volbama reformu školství, teď na jaře vysokoškoláku 2 miliardy a nic. Ani, teď se mu taky mezi vysokoškoláky přezdívá pemprsák třetí generace, protože to z něj nemůžou vyždímat. Teď ta radostná informace. Po 11. září se naši politici začali milovat. No, milovat dobře, háníte, prosím vás, to trvalo chvilku. Třeba pan Klaus, panem Havlem, ty si dávali přes média usám, neusám, ty se častovali urážkama, že i doktor Uzel by uznal, že zavedli v politice nový způsob politického sexu. No, říkejte, jaký? Orální nenávist. Já si myslím, že pan Klaus, profesor Václav, předseda sněmovny, manžel Livie, by si měl koupit vilku v Portugalsku, tam na pobřeží Šplouchy Šplouch, hned vedle pana prezidenta. Myslíte, že to by je zkamarádilo? No to asi ne, ale aspoň by se hádali na zdravém vzduchu, ne? A co je na tom pro občany radostného? Co? No, no. Že oba by byli v Portugalsku. Pozor, další zpráva. V říjnu také značně stoupl počet ztracených občanských průkazů. Neříkejte, kdo je postrácel? No, postrácel. Odhazoval je blondýnky. Protože blondýnky si špatně vysvětlí rozhodnutí ministra zemědělství Fencla, že od 1. října každá česká kravička musí být viditelně označena, aby se vědělo, odkud pochází, kolik je jí let, kdo se o ní staral, jestli má testy a není šílená. Vás, co je zase na tomhle radostného? No, radostný na tom je, že třeba i vy, ač nejste blondýna, a na to, že abychom věděli, kolik je vám let, jo. Akorát víme, že je šílená. Jste na rozhodnutí ministra Fencla zareagovala rovněž a přestala jste si dávat do šopského salátu masokostní moučku. No, protože se přiznejte, jeden doktor paní Bubilkové poradil, že masokostní moučka je výborná na poprsí. No a ona to asi po měsíci reklamovala, paní Bubilková, a ten se chyt za hlavu, doktor, ale já nemyslel do šopského salátu. Já jsem říkal moučku do pytlíku a vytvarovat podprsenku. Teď se říká moje tetička ze Slovenska. No, prosím, prosím. Tragédiou této doby je, že stále iba hľadáme a vyhľadávame šialené kravy, zatiaľ čo medzi nami vegetuje spústa šialených volov, na ktorých veterinárov ešte nikto neupozornil. No, jestli to myslíte na mňa, a se klidne přihlásím. Ja som stejne u veterináře už dlouho nebyl. A jestli to myslíte na politiky, na některý šílený už jsme opakovaně upozorňovali v našich pořadech, jenže hlavní hygienik nám řekl, že s tím bohužel nemůže nic dělat, že je bezmocnej, protože mají imunitu. Že jedině snad by celé věci prospělo, kdyby vyšel nějaký zákon takový, který by zakazoval určité věci politikům a naopak jim přikazoval, že musí zůstat bezdětní. A proč? Pro jistotu. No jistě, protože zatím se nám do politiky vracejí pořád ti stejní pitomci. A teď
si představte, že by se nám do politiky začali vracet ještě jejich potomci. No to by byla úplná katastrofa. To bychom dopadli jako ten chlap, který na nádraží plakal, protože manželka mu odjížděla do lázní, on tak mával a šel kolem kamarádu. On, tak nebre, se ti za 3 neděle vrátí. On pohal, no právě proto brečím. Já mám radostnou informaci. Od října je vyšší porodné. Jo. Ministr Špidla si od toho slibuje vyšší porodnost v Česku. Jestli tomu pan Špidla věří, tak to je taky pěkný masokostník. On pan Špidla má dobrý nápady, ale těch slabých je víc, takže ty dobrý pořád zůstávají ve spod. Nahrazovat nevyřešený bytový problém zvýšeným porodným je asi tak chytrý jako rada, kterou jsem nedávno četl v jedněch novinách. Chcete navždy skončit s kouřením? Zapalte si co nejblíže u benzinové pumpy. Počkejte, takže podle vás vyšší porodné není radostná zpráva? No jak pro koho? Jo, já už jsem zehry. Jedině, kdyby mě slosovali nebo tak. Já každému přeju vyšší porodné, jen mám obavy, aby nám současně s porodností nestoupil i počet občanů, kteří začnou ještě za svého života různým organizacím odkazovat veškerý svůj majetek. Jaký? 10 až 12 dětí. Já se mi připomněl jeden vtip, který byl populární v době, kdy jsem byla na Slovensku. No, prosím. Pozri sa, Ferko, ako sa tie naše decka vonku doriadili. Budeme ich umývať, alebo si urobíme nové? A jak jste to vyřešila? Jo, to byl vtip, to byl vtip. Ne, to se tady říkalo taky, jenže česky, ale je to dobrý vtip. To já, zamluvili jsme tu pozitivní zprávu. Mám ji tady zapsanou, to je přímo pozitivní bomba. Hmm. Vážení diváci, Národní muzeum v Praze otevřelo koncem září novou expozici staré bojové techniky. Neříkejte, kde? Hned vedle, kolem budovy Rádia Svobodná Evropa. Rozmístili tam postupně 4 exponáty, 4 transportéry, které tam přijeli až z Hodonína. No, přijeli je silný slovo. Dva teda dojeli po svých kolech. S tím třetím byly problémy, ten se nějak zasek u Paláce kultury, nebo jestli řidič zastavil, chtěl slyšet, jak hůlka zpívá jako hrabě Monte Cristo, nevím. Pak ho tam nějak dotlačili, občané pomohli snad. Ale ten poslední, s tím byly obrovský problémy, ten dorazil až za několik dní. Toho prej přitáh na laně, měl ho v zubech ten silák, železný zeko. Teď jsem slyšel, prej, jaký je rozdíl mezi českou a americkou armádou? To znám žádnej. Obě armády by byly v Praze za 3 dny. Taky ochranka budovy Rádia Svobodná Evropa přidostala lepší výzbroj. No lepší, taky historickou. Brnění dostali. Vrátný byl nadšený, že prý zatím obrní jenom v kolene. A s tím souvisí další pozitivní zpráva, kterou právě vydala tisková agentura SUP. Ministr obrany Jaroslav Tvrdík, poučen přesunem transportérů, zareagoval v předstihu. Na předpověď Nostradáma, že v roce 2035 nastane v Evropě ozbrojený konflikt, a okamžitě vydal rozkaz, aby se naše bojová technika začala urychleně přesouvat do vytipovaných obranných pozic. To je prozíravý tohle, že jo? No, když vyrazej neprodleně, tak v roce 35 tam budou přesně. Prý se o tom má točit, o tom přesunu i film, jednotka legračního nasazení, aneb my Prahu nedáme, radši zbouráme. No ale to ostudné selhání techniky pan ministr Tvrdík vysvětlil v 7 následovně. My jsme sahli po technice, která je prostě z armády vyřazená, ale pro plnění tohoto specifického úkolu, který budou u Evropy plnit, prostě nejlepší. Víte, já spíš obdivuji vojáka, který do toho otečka vleze. Já zase obdivuji ministra obrany, který tohle řekne do éteru. To občany hodně uklidní. Teď chápu vojáčka, kterýho jsem viděl, jak pod jeden transportér u Svobodné Evropy dává kýbl, aby zachytil vytékající naftu. Přitom si pobrukoval. Na Ládina stačí šrot, máme vlastní ropovod.
No, prostě, jak říká moje tetička ze Slovenska, všetci po detici hovoria múdro, len my ještě nie sme dosť opití, aby sme to chápali. Tolik pít, nemůžem, to by šlo o zdraví. Ale znáte to upravené přísloví? Které? Kolik politiků znáš, tolikrát se naštve. No a ještě, že navzdory politikům některá pozitiva přetrvávají. Například válkou v Perském zálivu ověřená protichemická jednotka a také ta polní nemocnice, ano, které můžeme na tu bez obav z ostudy nabídnout. No to všechno, no. Čest, jenom víte, čemu se divím, že tu polní nemocnici od té doby, co už uplynula, od války v Perském zálivu ještě nikdo nerozkne. No to teda, to krade se strašně. Představte si, mě na hotelu minule ukradli všechny šminky. Jo, no. To musel odníst někdo z posilovny. Ne, ten tlumok dobrot na obličej paní Bubilkový by nikdo jiný neune. To je šílený zavazadlo. My jsme jednou měli hrát v Bratislavě. My jsme se tam nedostali. Incident na letišti. Oni nechtěli vzít paní Bubilkové toaletní taštičku, že prý má nadváhu a větší rozměry. No, paní Bubilková se rozčila, začala mluvit slovensky, protože ona je vždycky vlastenka, když je naštvaná. Začala křičet, že je to diskriminácia a že žena má právo všechny věci, které jí zkrášlují, mít po ruce. A my říkali, to byste musela mít rukou jak stonožka. My jsme přepravovali Michaela Jacksona, ten toho měl polovinu. A paní Bubilková, zase přiznejte si, že nemáte na palubě místo, když máte malý letadlo, připojte vlečňák. Tak paní Bubilková, víte, že vědci zjistili, proč 30-letý muž vypadá mladší než 30-letá žena? Kvůli hormonům. Ne, kvůli hormonům. Ne, kvůli tomu, že 30-leté ženě už bývá 40. A víte, když 40-letá žena vypadá na 30? Ne. Když se postaví vedle vás. No jo, tak mě je 60, 10 dolů a jste na svej. No, ono to odpovídá. Ještě byste bral mou 40. No tu bych bral, a kde je její konec? Jsem vás, mluvili jsme o tom, že se u nás krade. No to jsme mluvili, no teď o tom mluvíme stále, vy jste si rozkradla i věk. Paní Bubilková, taky jsem si zapsal, podívejte se, jak jsem pídivej, pečlivej. No. Nevíte, našla se už ta služební Felicie, kterou někdo před časem ukradl i s důležitými částmi havarovaného vojenského letounu, které měly jít na expertízu? Hodně to bylo vidět v televizi, no, pořád. No tak teď se o tom nemluví, já nevím, asi ne. Asi ne, no. Takže to šlo dostraceno. To se nedovíme, to je rarita teda. Ukrát vojákům ze střeženého objektu vojenské auto před jejich nosem. Já to nevím. Já za větší raritu považuji, že někdo transportérům, které hlídají svobodnou Evropu, ukradl zadní světla, ne? Taky absurdní, no. Tak oni se prý vojáci zavázali, že nebudou couvat. Že budou jenom útočit. Ale tohleto, tu ztrátu těch koncových světel vysvětlil pan ministr Tvrdík v televizi. On řekl ve zprávách, že oni za to nemůžou, že oni hlídají svobodnou Evropu a nehlídají transportéry. No, že prej to svědčí o nekulturnosti tohoto národa. Tak při těchto slovech jsem pochopil, že každý, kdo si zamaná, nemusí být z té teroristické organizace Fujkejda. Ale prosím, Al-Kajda. No, z tý taky ne. Ale kdokoliv si zamane, tak může ty transportéry vyhodit do povětří. Když jsem tohle říkal svýmu kamarádovi Copperfieldovi. Cože? Vy se znáte z Copperfielda? Jistě, to jsem vám neříkal, ne. Já ho učím kouzla. Jo, no. Vy kouzla? No. Proč to já nekouzlíte sám, když mám čas, ne, dělám politickou satiru, nemůžu dělat všechno. Jo. On chce kouzlit, ať si kouzlí, já mu to poradím. A víte, který on moje kouzlo nejvíc obdivuje? On pojá, to je teda trik, jak se ti to podařilo, to by nikdo nedokázal. Ne, tere. Co jsem udělal z vás? Tak když jsem Davidovi říkal, jo, co všechno u nás už v republice zmizelo, on začal plakat, pochopil, že není nejlepší. No to je pravda,
teda v Čechách má konkurenci na každém kroku. No jistě. Já jsem seděl v restauraci na obědě před týdnem. Vedle mě chlap se začal smát. Já pám, je vážná doba, co se jak nejapně chechtáte. A podívejte se tamhle na toho pána, budete se smát za chvíli taky. On chce platit a nemá peněženku. Já pám, jak to víte? Protože ji mám já. Udál jste ho zloděje, no jestli jste toho zloděje udál. Jste se zblázil dneska to si člověk musí... Zbláznila, když už, já no, nejsem ještě chlap. Promiňte, já špatně vidím, no. Už jste tak hubená, opravdu. Tenká tyčka drdol na ní a to byla jeho paní. No tak... Dneska někoho udávat, nahlašovat, dneska si člověk musí hledět svýho du, klapky na očích, na uších, nic nevidím, neslyším, kdyby tady ležel chlap a měl kudlu v zádech, řekl bych, myslel jsem, že je to anténa. Depa, nic. Mýho kamaráda nedávno přepadli, jo, chtěli mu ukrát peněženku, on si na ně otevřel pusu, ukradli mu i horní patro. No. Horní a proč ne dolní? Dolní mu nechali, tam neměl zlatý zuby, ne? No ne, ale kriminální živly si opravdu u nás dovolují, protože vědí, že městští strážníci nemají neprůstřelné vesty a ani je mít nebudou, protože ministerstvo vnitra tvrdí, že městský strážník, když se dostane do složité situace, tak nemá zasahovat, ale má okamžitě zavolat policii státní. Právně. A zločince požádat, aby na ní laskavě půl hodinky počkali. Ne, já když čtu některé naše zákony, jak já si myslím, že poslanci museli schvalovat v den, kdy drželi bobříka alkohol. To jinak není možné. Takovýchto nelogičností se u nás děje víc. Pamatujete si například, jak se koncem září vrátil z Ruska vicepremiér a ministr průmyslu Gregor a jak říkal, že nám Rusové velice výhodně splatí svůj dluh? Ano, to jsou takzvané Gregorovy sci-fi cesty. No. On rád jezdí na východ. To víte, co se v mládí člověk naučí ve stáří, jako když najde. Že? On byl pan Gregor taky nedávno v Číně. No, byl. Tam byl. Dojednal, že budeme Číňanům stavět elektrárnu. Ano. Ovšem musíme Číňanům na to půjčit peníze. Tak to je dobrý kšef. To je tak výhodný, to je jako poslat tchyni k Vánocům norkový kožich, ovšem na dobírku. No, on, pan ministr Gregor, je velký optimista. To je takový optimista jako autor inzerátu, který jsem našla nedávno ve slovenských novinách. Sympatický notorik hledá sponzora, značka, z dnes je mají dvoch. Ne, ale k tomu ruskému dluhu, já vám zacituji české slovo 22. září. Ruský dluh činí zhruba 3,7 miliardy dolarů. Ruská strana tvrdí, že za 6 měsíců letošního roku se snížila zadluženost o 93 milionů dolarů díky zvýšení dodávek elektrické energie z Ruska do Česka. Myslím dobře. No. Tak my dovolíme Rusku, aby splácelo svůj dluh u nás tím, že nám dodává elektřinu, které my sami máme přebytek, takže ji pod cenou prodáváme do zahraničí. A u nás soustavně v domácnostech elektřina zdražuje. No ještě bude, teď já už jsem v domácnosti u nás, teda ve svý jídelně, přivázal kočku k lustru, protože ta svítí zadarmo očima. Dovolit Rusko, aby splácelo dluh elektřinou, no tak to je tak logicky, jako když paní Bubílkovi v autoservízu řekli, že jí dají nový svíčky, ona řekla, že je nepotřebuje, protože v noci nejezdí. Velice slabý for, no. Ne, ale já za nelogické například považuji i to, že ke kritikům zastaralé vojenské techniky se přihlásil i předseda komunistů Hřebeníček. To mě nepřekvapuje, ne. Těm by se to stát nemohlo, protože komunisté by rozhodně svobodnou Evropu nějakou starou vojenskou technikou nehlídali. Ty by tam postali kapitána Minaříka, chlapíka to statečného. A víte, že já jsem zvědavá, jestli soud konečně rozhodne, že Minařík byl také vlastně terorista? No, to já myslím, že jedno, jestli rozhodne, všichni to vědí. Počkejte, děláte, já tady mám prosím? SMS-ku. Jako? Taliban vydal Usáma bin Ládina. Cože fakt? No já jenom na známkách. Ale...
Tyhle SMSky, to je nemožný. Včera jsem dostal zase, přijde u sám domu, pohá dobrý den, nehledá mě někdo. Já za další pozitivní zprávu považuji výsledek průzkumu veřejného mínění, podle kterého jenom 1,2% lidí u nás si přeje návrat socialismu. No, jenom to je málo, že? No hrozně málo, no, jenom 1,2. To já jsem myslel, že socialismus by chtělo víc lidí u nás. Já to odhadu nejmín 1,3%. Ono je asi pravda, co se říká, že na socialismu byly nejsilnější Husákovy brýle. On teda měl v optiku, to byly čočky, to byly lupy, i když nezbíral známky. On taky byl jednou na exkurzi v JZD, tam prohlížel vožních úrodů, to byl pořád boj o zrno, to víte, na Kubě byl hlad. A oni mu tam prostřeli svačinu na poli, on si k tomu se sundal brejle a chytlo pole. Teď jsem si nechala jednu opravdu radostnou zprávu. Představte si, že ministr obrany Jaroslav Tvrdík k 1. říjnu propustil v rámci reorganizace rezortu 1000 lidí a hodlá v tom pokračovat. Žertovali jsme na úkor pana ministra, teď ho musíme pochválit, protože reformu armády už to chtělo. O tom už si špitali i nakradený samopaly. Jenže kdo to měl udělat, protože oni se tam tak rychle střídali, že na to ani nebyl čas. Kolikátý je pan Tvrdík, ministr? Devítku má. Devítku, no, Jágr má 68. No jo, ale Tvrdík je v obraně a Jágr je v útoku. To je ten rozdíl. Opravdu to byli ministři na jedno použití, jako příbory. Ty se střídali takým fofrem, že mi připomínali přes polní běžce, který jsem viděl v lese, jak proti sobě běželi a představovali se. Jeden volal, já jsem Tonda, Olim Praha, druhý říkal, já jsem Karel, Salmonella, Křovu. Ne, ale musíme uznat, že o práci některých polistopadových figur a nejen teda v rezortu obrany jsme si dělali falešné iluze. Falešné iluze. Jako ta babička, která šla s dědečkem na houby na mítině, dědeček se tak rozhlíd, pohladil babičku a říkal, babičko, sundej si tepláky. Babička si jak z naději sundala tepláky, děda si je navlík a pohá, fuj, to mi byla zima.
Vážení diváci, v dnešním říjnovém dílu politického harašení začíná opět vysílat rádio Bubu. V září jsme vynechali kvůli technické odstávce pana Šimka. Kvůli jaké technické odstávce? Odstávce. Kvůli jaké? No, bylo pozdě, a vy jste měl v hlavě vymláceno, ne? To je z toho, že jsem dobrák, že mě vidějí na poli, jak sbírám klásky, aby paní Bubilková měla zrní na zimu. Nebudeme to rozebírat, kolego, prostě začíná vysílat rádio Bubu. Ano, a jako obvykle vzpomínkou na rádio Jerevan. Otázka. Zajímalo by mě, jaké národnosti byly Adam s Evou? Odpověď. Adam s Evou byli ruské národnosti. Měli jedno jabko, holé zadky a mysleli si, že jsou v ráji. Všiml jste si, jak se časy mění. Prezident Putin se spojil s Amerikou v boji proti teroristům. Naštěstí, to je velmi dobře, kolegyně, kdo by si nevšiml. Prezident Putin je pragmatik. Uvědomil si, že nastala jedinečná příležitost, jak vyřešit současně s Afghánistánem i Čečensko a ještě se přitom finančně zahojit. Putin není hluchej a ví, že dolárek nadělá kravál. Kolego, kdo je podle vás chytřejší, Putin nebo Rasputin? Chytřejší je Putin, protože se nechlubí na vizitkách s tím, že je ras. Otázka. Rád bych se ženil. Moje hotovost však činí pouze 70 tisíc korun. Myslíte, že za tuto částku mohu sehnat byt 2+1 s předzahrádkou? Tomáš Vejce, Praha. Rádio Bubu se domnívá, že za tuto částku můžete sehnat byt 2+1 v současné době pouze v Afghánistánu. Má to tu výhodu, že předzahrádka bude již osázena. Otázka. Naši politici tvoří a schvalují zákony, které způsobují v praxi pouze chaos. Jak by se tomu dalo zabránit? Vítěz Kořápka, Pardubice. Pane Skořápko, zachránit se to nedá a zabránit by se tomu dalo jedině tím, že politici by měli připravovat zákony tak, aby každému paragrafu rozuměli i oni. Pak by byla záruka, že jim v praxi porozumí i ten největší blb. Otázka. Milé rádio Bubu. Dočetl jsem se, že ministr zemědělství Fencl v den smutku za oběti v USA si na hluboké vyšlápl na jelena a zastřelil 13 teráka. Jelikož takto cenné paroží patří státu, nezaplatil za ukojení své lovecké vášně ani korunu. Kdyby takto střílel na jelena zahraniční host, stát by získal 800 tisíc korun. Zdá se vám chování ministra Fencla vhodné? Miloš Líheň, Ústí nad Labem. Nezdá. Chování lovce jelenů ministra Fencla je asi tak vhodné, jako v současné době poslat do rádia Svobodná Evropa píseň Aleše Brichty Tenhle barák na odstřel. Rozvázala se mi tkanička. Vás to není vidět, když tak já vám ji zavážu, no. Ale ne mě, divákovi se rozvázala tkanička. Kterýmu, když tady všichni sedě? Kolego, to je otázka. Vymláceno, co? Cepem. Rozvázala se mi tkanička. Než jsem si ji zavázal, botu mi někdo ukradl. Otřáslo to mou důvěrou k vládě, která tvrdí, že u nás kriminalita klesá. Můžete mě nějak uklidnit? Jiří Hnilička, Praha. Uklidnit vás, pane Hliničko, nemůžeme. Hniličko, ne Hliničko. Já ho nebudu jmenovat. Uklidnit vás nemůžeme. Kriminalita skutečně neklesá. Pokusíme se vás potěšit. Mohl jste dopadnout hůř. Našemu známému, který šel na procházku kolem pily, ukradli i dřevěnou nohu. Otázka. Skvělé rádio Bubu. Minule jste říkali, že pan ministr Karel Březina tají, co dělá na vládě. Už se vám to podařilo zjistit. Vojtěch Naměko do Mažlice.
Ano, pane, nám něko podařilo. Pan ministr Březina nejčastěji na vládě stojí v okně a posílá svým přítelkyním SMSky. Z toho jsme usoudili, že pan Březina pracuje ve Windows. Otázka. V Mladé frontě dnes z 9. října jsem se dočetl, že kryty v Praze jsou pronajaté jako sklady, garáže a sušárny. Můžete mi říct, co bych měl dělat v případě ohrožení? Petr Hemenek z Praha Strašnice. Vážený Šunko z Vejci. Cože? Kdo? No, překládám mu jméno, nejsme v Anglii. V případě napadení se snažte tvářit jako křížala. Třeba vás do sušárny pustí. Otázka. Na internetových stránkách ministerstva vnitra jsem se dočetl, že balíček na přežití v případě evakuace má obsahovat tyto věci. Cituji. Základní trvanlivé potraviny nejlépe v konzervách, dobře zabalený chléb a hlavně dostatek pitné vody. Předměty denní potřeby, jídelní misku a příbor, osobní doklady, peníze, pojistné smlouvy a cennosti. Přenosné rádio s rezervními bateriemi, toaletní a hygienické potřeby, léky, svítilnu, náhradní oděv, obuv, pláštěnku, spací pytel nebo přikrývku, kapesní nůž, zápalky, šití a další drobnosti. S hrůzou jsem zjistil, že tolik majetku ani doma nemám. Petr Žloutek, Brno. Konzultujte tento problém s Václavem Klausem. Ten má z balíčky v této zemi největší zkušenosti. Pokud vás zajímá náš názor, Rádio Bubu se domnívá, že ministerstvo vnitra by mělo obsah balíčku na přežití přehodnotit. Ten současný by neunesl ani ministr Gross, natož ministr zdravotnictví Fischer. Kdyby takovéto balíčky schazovali spojenci na Afghánistán, nemuseli by používat rakety Tomahawk. Otázka. Milé Rádio Bubu, zajímalo by mě, zda paní Bubilková má plynovou masku. Karel Bílek, Moravská Třebová. Myslím, že dneska ne. Kolego Bílek se ptá, jestli doma mám plynovou masku. No právě to se snažím zjistit, kolegyně. Ono se to těžko pozná. Nemám. Nemáte. Paní Bubilková nemá dnes plynovou masku. Vůbec nemá plynovou masku. Ale je to divný. Paní Bubilková nemá plynovou masku. Ta schání jenom filtr. Se si ho dá do masky pleťové. Věříte pranostikám? Medat, křapka, kojetín. Ano, věříme. Například v knize Pranostiky na každý den jsme se dočetli, že 16. října platí. Na svatého Havla obyčejně už dobytek v chlévě stává. A je to pravda, protože v novinách psali, že 16. října zasedly obě komory parlamentu. Drahé Rádio Bubu, zajímalo by mě, jaký je podle vás největší přínos Petry Buzkové pro českou politiku. Petr Volský, Okoš. Podle průzkumu Rádia Bubu přínos této političky pro českou politiku lze odvodit následovně. Když noviny otisknou její vystoupení v parlamentu, zůstávají na stáncích. Když otisknou její fotografie z Chorvatska, uvažuje se o dotisku.
Petra Buzková nám k tomu řekla následující. Já příkře, ale opravdu příkře protestuji proti podobnému hodnocení mé osoby. Já myslím, že už jsem několikrát dokázala, že můj nesporný přínos pro českou politiku je minimálně v tom, že neoznačují novináře za pitomce a debily, i když na jejich výplody často koulím oči, jak hurvínek v kukuřici. Také mi nikdo nemůže upřít, že rozhodně nepatřím k těm mým kolegům typu poslanců Tlustého, Dundáčkové nebo Zvěřiny, který, když se zeptáte, jak zní Pythagorova věta, tak odpoví. Pan předseda Klaus řekl, že věrohodně, proto ji ani já nebudu zpochybňovat. Kolegyně, výborně. Co se týče hlasivek, jste stejně vyvinutá. Otázka. Vláda souhlasila s tím, že z ruského dluhu dostane přes soukromou pochybnou firmu Falcon zpět pouze 20% z celkové sumy. A ještě se z toho těší. Také to pokládáte za úspěch. Alan Kurník, Ostrava. Pane Kurní, Kurňa, to byl obchod, co? Pokládat za úspěch, že vláda dostane z celého ruského dluhu 20%, je podobné, jako když manžel pokládá za úspěch, že mu manželku jeho kolega neznásilnil, ale že s ním šla dobrovolně. Ale pan Petr Pithart k ruskému dluhu v televizních novinách 9.10. také řekl toto. Jsme očekávali, že to bude ještě horší. Pan předseda Senátu Pithart mi připomíná soutěžní hru Chcete být milionářem. Ten by na otázku, kolik dostaneme zpátky z ruského dluhu, se poradil po telefonu s přítelem Fidelem Castrem a pak by řekl, kde je správně, budeme doplácet. K zulíbání, ta se hrozně těžko schání, proto říkám, není to OK. Buď to není vůbec chvání, nebo
toho plyne, že je osud zlej. Jo, třetí jen brácho říct, každej malér má svůj rupalý, to dál už nad osudem neplakej. Will ten, kdo z nás má pravdy víc, řekneme si třeba za měsíc, do tý doby všechny pohromadě dej. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás. Vítám vás ve své první české politické Zuzi Bubi reality show. Dnes vám představím muže, který má zvláštní úchylku. Celý život říká nahlas to, co si myslí a vůbec se s tím netají. Přivítáme ho. Dobrý večer. Já jsem zavřel. No, to jste udělal moc dobře, mě táhlo na záda. Ne, já jsem nezavřel, Tak člověče, tak zavřel jste nebo jste nezavřel? Prosím vás, co to je tady za osobu? Ženská, jak vy můžete dělat v televizi moderátorku? Teď vy evidentně jste mimo. To je aby vaše maminka. Když jste se narodila, jak bych si nechal radši čápa. To je zase týpek, co? Prosím vás, člověče, vy jste sem dobrovolně přišel, ano? Ne, dobrovolně, mě odchytili hned ráno na ulici, pre jestli nejsem politik, já po vám to nejsem, to jenom tak hrozně vypadám, protože jsem nesnídal. Oni říkali, že to je dobře, že schánějí normálního člověka, který má vysoké IQ. A na to mě dostali, protože to já mám vysoké. Aha, vy máte vysoké IQ. Ano. To jste si oměřil v Horečce, ne? Hejte, starejte se o svý IQ, vám ho berou mrazíky asi, že jo? Jak ho máte nízky, vy si po něm šlapete. Víte, nahala jsem vám. Je to magor. Nemusíte zakrývat čeptat, já slyším dobře, žádný magor. Já se jmenu Zavřel, Pepa Zavřel. No tak to jste měl říct hned. Vážení diváci, vítám vás ve své první české politické Zuzi Bubi reality show. Hostem je dnes muž, který říká všem to, co si myslí. Je to pan Zavřel. Kde vás mám? Tady sedím, ne? Už přichystanej. Že vás v mé reality show se chodí. No tak já budu sedět. Vy si choďte, asi potřebujete ukázat, že ještě můžete. Že? A radil bych vám, abyste si jaký sedla, protože věk na to máte, aby se vám brčka nepodlomily, víte? Pojďte, sedněte si a řekněte nám sválně, kolik je vám let. No tak já se nemám za co stydět, to já vám klidně řeknu. No, je 29. 29, jo. Se mi líbí, že děláte srandu hned na začátku. Mám je 29. Je 29. No, 29, to je dobrý. Ano. A to já vám něco řeknu, to se nestydíte? Ne. To já, kdyby mě bylo ve vašem věku 29, tak bych se styděl teda. Nejste vy náhodou křížená s brtníkem? Proč? No proč, že jste nějaký zimy asi prospala a zapomněla jste si je započítat, ne? Pane Zavřel, nepřehánějte to. Já nepřeháním, já jenom říkám, co si myslím, ta v tomhle případě i to, co vidím, víte? Hrte, s váma musí mít ty vizážisti na nově hodně práce, že jo? Než vás dají dohromady. To musí být asi taková práce, jako já jsem měl se Skalkou, když byl kruh pobytí. A že to říkáte zrovna vy. A to bych to neříkal. Vy, který vypadáte jak pucle, které skládal policajt. Neurážejte mě, policisty, ani pucle, protože já jsem poskládaný dobře náhodou. No, buďte jednou upřímný sám k sobě, podívejte se na sebe do zrcadla a zjistíte, že vypadáte jak tiskový mluvčí starobince. Jo, vy to tam nějak znáte, že jo? Hledajte, já jsem šel do televize a na mě se ženy na ulici smály. No, to vám docela věřím, já jsem se smála taky, když jsem vás viděla. Co vás, čím se to tady chcete spát? No zrní, nesnídal jsem, to si sám slepuju, protože je to kvalita. To jsem si dělal takový mysli, potom mi to myslí. No neměl jsem čas ráno posnídat, jsem vám to říkal, víte, co já mám dneska práce? Jak to? Já jsem pyrotechnik, každý debil, který se dostane k telefonu, hlásí někde bombu.
každý idiot, který má struhadlo, krouhá křídu a posílá obálky s bílým práškem, víte? Já vám něco prozradím, abyste ze mě něco měla. Až mě uvidíte na ulici, jak utíkám, tak se mě snažte dohonit. To už bude opravdu do tuhýho, víte? Z vás naskakuje husí kůže. Prosím vás, to není teoreticky ani možný. To bych u slepice viděl prvně. Nechcete si taky ďobnout? Ne, nechci. No já vám dám nic za co nechci, protože vy vypadáte tak zbědovaně, když ten hladový pohled, já tyhle hubený třísky znám. Nechci. Kůže přímo na kostech, vemte si. Nechci. Vy jste zvyklá, že se jinak servíruje. Puťa, puťa, na, na, na. Nechcete, nechce. Upejpáte. Hele, já vám tady trochu nechám. Až se přizhasne, vrhněte se na to. Nežinírujte se, vy musíte přibrat. No, tak jste se realizoval, ano. Takže půjdeme k věci, pane Přivřel, ano? Já jsem nic nepřivřel, já jsem jenom zavřel. Teda, já jsem menu zavřel, vy jste mě úplně zblbla. Jste mě zblbla jak ten šlink, ty řidiče. To je taky ministr, co? To je vládní rumbura. Tak on dá do oběhu dopravní testy, ve kterých je 26 chybných odpovědí. No počkejte, ale on v kotli minule říkal, že to brzy opraví. No to je od něj šlechetný. To je jako kdyby někdo vydal atlas hub. A za půl roku by poslali pozůstalým opravenou verzi. Poslyšte, a co říkáte té záležitosti kolem konsolidační agentury, jak se do dozorčí rady nominovalo 6 poslanců z ODS a z ČSSD v čele s poslancem Tlustým a okamžitě si jako první schválili měsíční plat 100 až 150 tisíc? Nejsou troškaři, co? Ty uměj pracovat, ty zapnou, když se jedná o jejich peníze. Tu chvíli mě připomínají toho našeho oštěpaře, toho rekordmana Železnýho. V čem? No to taky zajímá nejvíc, kolik mu to hodí. Jenže on se na to nadře. Poslanci těm to hází bez práce. No počkejte, ale bychom byli objektivní, oni počkejte, to je moje voda. No už ne, teď je moje, víte? A co budu dělat, když se budu chtít napít? Kohoutek dal slepice zrní, slepice dala kohoutkovi vodu. Kohoutku k věci, ano, tak oni teda pod tlakem veřejného mínění, abychom byli objektivní, si pak ty platy snížili. Ne, vy jste naivní. To si nesnížili. Nechci. Ne? Nechci. Nechci. Jde vám to naproti? Nechci. Nebude? Nechci. Ale dobrý, tak věci. Oni si to snížili jedině proto, že se blíží volby. Jinak by si to nechali. Depak, já je znám, tlustokožce. Měl jste vy někdy kvůli svým názorům problémy? Porad. To víte, upřímnost a pravda, to se trestá. Už v minulým režimu já jsem dělal mistra v ČKD a občas nás vzali na dvůr, vždycky přijel Štěpán a mluvil z balkónu. A jednou po mítinku si mě zavolal, soudru, ty si jedině netleskal. Já vám nebylo čemu, soudru Štěpáne. A minule si tleskal i během projevu. Já jsem tě viděl. No minule, soudru Štěpán, jiná situace. Bylo po dešti a lítali komáři. Už mě dali do kotelny, že prej tam komáři nelítají. A v současnosti už problémy nemáte? Mám každou chvíli. Jo, s kým například? Kino mě asi nemá rád. Karel Kino, znáte ho? No, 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 ano. Jak teď našel na chodníku žiletky, oholil se, aby ukázal voličům vlídnou tvář. No, no, kandidát čtyřkoalice na budoucího možná premiéra. Ano, nic no, proti němu, ale on říkal, že vláda musí snížit povinné výdaje státního rozpočtu. Ano, mandatorní. Ne, on říká, že vláda musí snížit povinné výdaje státního rozpočtu. No já vám říkám, že odborně se tomu říká mandatorní. No jo, odborně, já mluvím s váma tak, abyste z toho něco měla, ne? Že oni vědí, jak na to. A to mě nazdvihlo, protože každý politik říká, že ví, jak na to, a když je po volbách a dojde k nejhoršímu, neví, jak na to. Tak jsem říkal, podívejte se, pane Kínle, my vás volíme a vy potom snížíte výdaje tím,
že důchodcům začnete vyplácet místo penzí polopenze a sociální dávky budete dávat jenom těm, kteří se nepotějí, protože jak nás televizní reklama poučila, kdo se potí, nezaslouží slitování. A víte, že se nedivím, že vás mají politici plné zuby. Já taky ne. No. Když jste řekla zuby, taky tomu Mackovi jsem nadzved plomby. Víte, který to je? No vím, teď se vzdal funkce místopředsedy ODS. Vzdal, musel, protože se přišlo na to, že vzal 10 milionů od Erste Bank. Oni mu to dali za to, že jim poradil s Českou spořitelnou. Hmm. Já vždycky říkám, dobrá rada nad zlatý. Ale tenhle ten Macek, to je génius. Poradit za 10 milionů, to bych tu radu chtěl mít písemně. To musí být úžasný vzdělanec. No a tak pojďte k panu Macku. On teda mimochodem zůstal stínovým ministrem zdravotnictví, no, to víte. No, asi na něj zapomněli, byl ve stínu, no oni taky na něj posvítí. No tak co bylo s panem Mackem? Pan Macek říkal, že nedostatek zdravotního personálu se hravě vyřeší rekvalifikacema. Já mám pozor na to, u nás v Mostě se jedna prodavačka rekvalifikovala na porodní sestřičku a odnesla to moje známá přímo na sále u porodu. Narodilo se jí dítě a rekvalifikovaná to vzala na váhu a pojala. Mladá paní, máme to 4,23 kg, můžu to tak nechat? Sledujete první českou politickou Zuzi Bubi reality show. Jak se vám líbí? No! Hostem je dnes muž, který říká všem to, co si myslí. Je to pan Zabouk. A už je toho dost. A sednout a mě to našplalo. Žádný Zabouk, já jsem jen uzavřel. Ještě jednou si to spletete a bude zle. Zapište si to, když máte sklerózu jak čepici. Jaký Zabouk? Ještě jednou a já odejdu, já za sebou zabouchnu, budete tady sama, jsem zvědavý, skoro tady budete dělat blbce, abyste se uživila ve svý Zuzi Buzi show. Ne, žádné. Naštva. Žádné Zuzi Buzi, na to jsem zase citlivá já, Zuzi Bubi. Ale ono je to jedno, no. Zuzi Bubi show nebo Zuzi Buzi show, je to stejná blbost, prosím, no. Vás. Teď jsem, co teď je? Já furt na vás od začátku koukám, co jste je? To vy jste obarvená blondýna. Já. No ještě minulý týden jste byla blondýna, jsem za váma v autě, ona vám narazila do stromu, vystoupila, pohladila mu větu a povídá, promiň, ale já jsem přeci troubila. No já jsem fakt troubila. Co si budem povídat? Necháme to tak. Pane Zavřel, tak mi řekněte, co si myslíte o tom, no. Že u nás ani jedna z politických stran no. Ještě nepřiznala svou chybu. Vždycky za všechno může někdo jiný. Je to blondýna, vy jste tak naivní, tomu se říká politická očista. Politik nikdy na sobě nenechá špínu, ty se zbaví tím, že to hodí na jinýho politika. V tom mě připomíná i moji kamarádku, tu jsem nedávno potkal. Tak co, jak se máš? Ona povídá, nic moc, já se rozvádím. Já pám s kým? A ona pám s manželem. Já pám, no to je hrozně. A co proved? No je mi nevěrný. Jak si na to přišla? No zjistila jsem, že ani jedno z našich dětí není jeho. Pane Zavřel, a jak tuto vaši upřímnost snáší rodina? Těžce. Netrpí? Těžce, i rodina to nese těžce, ovšem. Já už takovou povahu mám, já musím říct pravdu. Moje manželka tím trpí nejvíc, ona drží dietu dlouhodobě, ale takovou divnou, ona ve dne nejí a v noci se cpe. Ona tvrdí, že když jí potmě, že nepřibírá. Já nevím, mně se to nezdá. Tuhle se obrátila a jestli bych posoudil, jestli jí zhubnul zadek. No tak jsem si na ní tak zadíval a povím, nezlob se, Kristinko, ale já si myslím, že do malý privatizace by tě ještě nevzali. No pane, vykládej, prosím tě, nesmysly, teď já přímo cítím, jak jsou mi volný kalhoty. Já pám, to je možný, že jsou ti volný, ale ne proto, že jsi zhubla, a proto, že ti vzadu praskli. Vážení diváci,
diváci, to byl občan Zavřel. Příště vám ve své show představí muže, který udělal světový rekord ve stání před okresním úřadem na registraci svého auta. Poví vám, co si u toho myslel. No to nemusíte nikoho zvát, to vám povím taky. Já tam stál. Hejte, uklíďte to pak tady, ať něco děláte užitečně. Tak. Já jsem stál v té frontě a tam mi došlo, že žijeme ve státě, který má všech 5P. Patolízali v balíku, podvodníky na Bahamách, podniky ve Velkém Třesku, pitomce v politice a prezidenta, který je víc v Portugalsku než na Hradě. Naschle. Čeká, tak to sem dám, ne? Prosím. No, máte. Je dobrý. No. No, ne. Ne, asi se rozneslo, že paní Bubilková je vegetariánka. To už je. Byli jste báječné publikum, děkujeme vám. To neříkám pokaždé. To říkám vždycky, ale nemyslím to upřímně, já nejsem politik, já u vás nemusím lobovat. Bylo mi s vámi dobře a myslím, že nám všem. Skutečně jste byli báječní a chtěli jste se bavit, za to vám děkuju. Protože zasmát se, odreagovat se, to je úkolem tohoto pořadu. Jinak s politikama nikdo nehne, to opravdu, ty mají hroší kůži, teď to víme. Takže musíme si z toho vzít aspoň co jde. Pozitivní energii, která vzniká při takovémhle představení. Vy jste nám ji dneska dali, moc vám za to děkujeme a já doufám, že jsme vám svoji pozitivní energii zase předali my. V dnešní době je to potřebné, řekl bych, dvojnásobně, protože svět je skutečně divný. A tak bych si přál, aby rychle se dal do těch vjetých kolejí, kdy se budeme starat o běžné problémy, nebudeme se bát, nebudeme se v noci budit hrůzou a na otázku, jak se máš, budeme zase klidně odpovídat. Děkuji za optání, mám se dobře. Abychom nemuseli vy i my odpovídat na otázku, jak se